Zlatko, tomu ja hovorím výhľad. Toto je proste nádhera, no posúďte sami. A to jazero, ja sa tam okúpem, mi to jedno, že nemám plavku. Niko dronuje. A já se kochám výhledem. Tak my jsme šli teďka na kafe s Nikem a na dortíka tady a podívejte se, jak je to tady nádherný, máme výhled, takhle to tady vypadá. To je výhled z kavárny, co? Plná nádhera. Tohle je před náma sopka Batur. A tady sedí Niko. Čo máš dobré? Kavičku. No, thank you. Tak, tady máme Batur. My jsme byli tam oproti v těch horách, tu jsme seděli v té kavárně a teď jsme přijeli dolů k jezeru Batur. Tohle je sopka Batur a tady je to velikánský jezero. Tady všude mají na ryby takový ty rybářský farmy, nebo jak se tomu říká česky. Nádherný je to tady. Geble. To je brutálne. Aspoň na dole, to neviem. Ale tak to musia chodiť na motorkách. Priamo vúcať. To je nádhera. Ty živná pôda, vieš? Toto patrička. To je, čo mám ja rád, vieš? Vyživná, lebo je radioaktívna. Hej, no. A preto im to tak dobre rastie, vieš? Keď Michalka dostane nápad, že ideme na Batur s motorkou, tak ideme na Batur s motorkou, no. Dole to už bude horšie. Snáď nám nezhoria brzdy, čo vám poviem. Budem musieť zastať. Hej. Keď my milujeme adventure. This is adventure pack. Tyko. To si robíš prdel. Zlato, ja neviem, či sme urobili dobre. Ja idem pešo. Pôjdeme dole, tak to bude iný hardcore. Tak budeme sa zastavovať, alebo čo? Budeme musieť. Vyšľa bol neskutočne namáhavý. Bolia ma nohy, jak svinia. A to už len takýto kúsok na sopku. Tady je takovej chrám.
Batur, chrám, který je zasvěcený právě ty sobce. Neviem z jakého dôvodu. Sme na sopke a plno much je tu, ne? Takže Zlatička, tam oproti v těch kopcích jsme byli v té restauraci, v té kavárně, pak dole při těch jezerech a teď jsme vyšli sem na tu sopku. A tohle černý, co vidíte, to je všechno láva. Když sopka vlastně vybuchla v roku 2000, tak to všechno šlo tam dolů, ta láva. A my jsme teď tady. Ten hřeben je tam nahoře. A po tamté straně, po té druhé straně se takhle šlo dolů. Musíme vám ukázať, po prvýkrát za 3,5 roka, čo žijeme na Bali, sme našli normálny, pravý ihličnatý strom. A sme z toho úplne hotoví. Asi tím, že je to nahoře, no. Jak voní? Teraz som na Šumavě. Ale má také jemné ihličie. Má strašne jemné ihličie, nie je také Ale tvrdé. tam hore bude normálne. Ale úplne vyzerá jak ihličnatý strom u nás, no. Zvláštne. Spoustu lávového kamene. Úplně černý, tady jak se tekla ta láva. Strašně lehký. Zastavili na výborné, naturálne, pravé balijské mandarinky, kde je oblasť, kde sa pestuje. Pozrite sa na tú nádheru. Také malá a zlatá. Také toto majú krásne. Pomela. Také veľké. Pri ceste. Tam majú ovocné sady všade dookola a oni to tu pestujú. Ja vám ukážem. Pozrite sa. Tu nás si pestujú všade na stromoch krásne mandarinky a pomaranče. Nádhera.